Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. No, já se tak vždycky trošičku pozastavím, jestli už nejsem přece jenom moc formální na to, že tady vedu tenhle YouTube kanál, ale říkám si, někdy slušnost prostě neuškodí, takže místo bych vás zdravil, ahoj kluci a holky, tak ještě řeknu, srdečně vás zdravím. Možná bych se měl na tu slušnost vyprdnout, co říkáte. Možná bych měl být prostě jenom zase sám sebou a zdravit vás, jak mi to přijde. Když jsme za ty léta, co se tady setkáváme, se zdravili rozlišnými způsoby od namaste přes Obezajáde, no jo, z Anděli hvězdného Avalonu, přes Ahoja papa a kdo ví co ještě. Tak, mi přijde, že to je docela slušný otevírák na začátek, co? Vůbec jsem to nečekal, že se takhle prolomím ledem svým vlastním ještě navíc. Tak jo, tak nám začíná další měsíc. Jsem tady, abych vyložil karty. Jsem tady proto, abych vyložil karty, abych zjistil, co se nám jako všem děje a kam to jdeme a proč se zase ztrácíme na té cestě. No, aby jsme se trošku jako zorientovali, zpamatovali, to tam cítím jako úplně nejvíc. No a mám tady karty, jak nahoře, tak dole. A s těma... To vlastně rozlouskneme na začátku. Jo, tohle se já vnímám vlastně jako takovej, já nevím, jestli jste to někdy měli, takový ten louskák, takový ten stříbrný, jak se ten ořech takhle mezi to zmačkne a kolikrát se mezi to člověk zmačknul i prst, tak mně přijde, že to je ono, ten moment, jo, kdy tady ty kartičky nás nalousknou, i když my to teď hned třeba nevíme, ale ono se to ukáže, že jo, časem. Třeba příští měsíc, když to člověk zkoukne zpětně, tak jak mi teď někteří psali, tak pak se nestačí ani divit. Já jsem si teď pouštěl probíky a říkal jsem si, Ježišmarja, Radžníši, ty se furt divíš, že si celý měsíc spál, ale hlavně, že si minulý měsíc bíkům vykládal, že odpočinek a tma a spánek, co se furt divíš? No a teď, jakou krásnou kartu jsem vytáhnul? Čtenář. Pojďme se na ní podívat. Tohle ta karta mimochodem je jedna z mých nejoblíbenějších. Je jich tam víc v téhle sadě. Konec konců já je miluju. Tuhle stůl jsem vlastně udělal i na Redbubble jako tričko, a ještě jsem se neobjednal. Pořád to říkám, že to objednám. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Návštěva mrtvých dole, to nám to pěkně začíná. Ale vlastně, no jo, on už bude a říjen, pak bude listopad a budou se ty dušičky, takže kdo ví, možná nám to už začíná všechno. Měsíc ozařuje bílý strom, to je spojení těch dvou energií nahoře i dole a čtenář je syntéza. No, takže pojďme na to. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Co se tedy po nás chce? No, já to vztahnu k sobě, aby jsme to zase lépe viděli, že? Protože když to vysvětlím na sobě, tak to hned pochopíte. Když řekneme pokorné mytí nohou, bývá to hned, že si to spojíme s někým jiným. Jakože myjeme pokorně nohy někoho jiného. Ale teď, když to říkám, tak mi přijde, že já sám sebe musím opečovat. Jo? Dneska v noci, ku příkladu, jsem zase nemohl spát. Asi do 3 do rána, no možná do 5, já už jsem to pak nesledoval. A říkal jsem si, proč se tady koulíš v posteli, Radžníši, když si můžeš vzít tadyhle tu hadí mast. Teď na mě kouká ta moje kumra z duchovního oltáře. Tak jsem se na ní otočil jako... Ježíš Maria, nejseš ty, to byl nějaký jiný had. Vezmeš hadí mast a namažeš si nožky a vezmeš si váleček a poválečkuješ si. A vzpomněl jsem si, věřte nebo ne, na moji babičku. Jo, že když jsem o ní pečoval, jak jsem vlastně tím válečkem jí válečkoval nohy. A návštěva mrtvých je tady. Jo, že babička už tady se mnou není. A hned jsem si na ní vzpomněl a jak se mi to krásně spojilo dohromady.
Jo, že šel jsem opečovat svoje nohy a vzpomněl jsem si, jak jsem pečoval o babičku, která tady už teď není. Jo, čtenář. Je to příběh. Je to můj příběh. Já čtu v příběhu své duše. Jo, je to životní kapitola, která se mi najednou z ničeho nic vyloupla v té noci. Vyloupla se do světla, řekněme to takhle. Podívejte se na ten krásný bílý strom, na ten bílej strom. Skoro mi to připomíná kartu a já si ji tady najdu. Bílý strom stále stojí. Tady vám ji vlastně musím ukázat. Já ji tady nebudu házet nahoru, protože to není hlavní karta měsíce. Ale je to cosi podobného. Temná noc, nemůžu spát. Krutý mráz, necítím se dobře. Bílý strom stále stojí, což je, že stojí nehledě na to, jaké podmínky zažívá. Měsíc ozařuje bílý strom, je to podobné. A chodí mi pod tou kartou, já jsem se vlastně cítil takhle celý měsíc uplynulý. Možná, že to bude pokračovat dál, nejenom pro mě, tentokrát i pro všechny. Volal jsem tatínkovi a říkám mu, v noci na mě svítili, nemohl jsem spát. A on, kdo na tebe svítil? Já říkám, no ze zhora na mě svítili. Jak? Jako ze zhora? Já říkám, no ne sousedi, prostě jako duchovní bytosti na mě v noci svítili, že jsem ani nemohl spát. Měsíc ozařuje bílý strom. A je to jakože pocit, že na mě někdo svítí a já kvůli tomu nemůžu spát a třeba na mě ze zhora svítí energie nadšení. Třeba v mém případě to tak bylo, jako já jsem nemohl spát, ale nebyl to takový neklidný spánek, že bych se vrtěl v posteli a byl z toho naštvaný, ale cítil jsem, že mě to naplňuje klidem, jako kdyby mě to měsíční světlo léčilo a naplňovalo mě to nadšením ku podivu. A říkám, co jsou věci, to jsou věci. Karta, já vám ji tady pořád ukazuju, že jsem zapomněl, že jsem ji tady dal, a je hodně v fialových barvách, což jsou duchovní energie duchovních mistrů. Je tam taková krásná modrá, já ji vnímám ve spojitosti s čistou komunikací, s průzračnou komunikací. Jo, že vlastně tenhle proces mě má vést k průzračné komunikaci, kdy se za nic neschovávám, že sděluju svoji vnitřní pravdu, že nehraju žádný hry, že říkám věci tak, jak jsou, tohle mě bolí, tohle mě těší, tohle mě nesedí, cítím se tak, cítím se jinak. A ráno jsem to měl takhle, teď to mám takhle, nevykrucuju se, neschovávám se. Měsíc ozařuje bílý strom, možná proto nás ten měsíc vlastně ozařuje. No, tak uvidíme, to se ještě přečteme, vy čtenář, ve vašich kartách, co ten říjen pro všechny z vás přinese. Pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, že? No, teď jsem tady ještě zahlíd parašutistu. Možná, že někoho čeká i pěkný seskok. Tak se na to pojďme podívat. Milé pane, já vás zdravím. Ahojte holci a kluci. Ježiši, ježiši, radžníši. Neměl by se ty soustředit na ty karty spíš, než na takovýhle žertírování. Ale pravda je, že dneska jsem takový rozšafný. Asi, aby mě to víc bavilo, to vykládání. Tak, mrkneme na to, co čeká ty pány v říjnu. Jo, jak nám to vyšlo. tak jo. Něco jako malé boty mi tu přijde. Malé boty, něco jako tlačí mě palec v botě, nebo mám kamínek v botě, nebo takový pocit.
Ten pocit je dlouhotrvající, ale kulminovat bude v říjnu, jako že mě něco tlačí v botě nebo že mám malou botu. A ten pocit určuje, jak budete jednat. To znamená, vaším hlavním motivem bude váš pocit pohody. Ale já mám dojem, že ten pocit pohody se snažíte nastolit jako nějak jinak, než byste měli. Protože vlastně na konci měsíce tady vypadáte, a já nevím, jak bych to řekl slušně, jo. Mně napadá jenom to jedno sprostý slovo. Jakože vchodíte a furt, rozumíte mi, jo? Nic moc teda. Vypadá to na konci měsíce, asi to přirovnám ještě jinak. Představte si, že máte trn v patě. A teď celý měsíc chodíte s tím trnem v patě. No to by jeden chcípnul. Jako ta bolest strašná, to, jak mě to připraví o radost, tak vlastně pak chodím a furt někde něco komentuju, rejpám. A to jsem slušný, jako jo? Víte, jak to myslím? Já nevím, jak bych to jinak popsal. Protože to je... Jak je to slušný slovo? Slušný slovo toho zprostýho je... No ono mi to slovo slušný prostě nechodí. Asi ho nemám říkat. A nejde ani o to slovo, jako o to, do jakého stavu se pany dostanou. A navíc mi přijde, že to není nutný. Přijde mi, že se tam ty pany dostanou jenom proto, že chtějí. Až mi z toho jako dopláče. Když to teď říkám. Že úplně cítím, jak tu lítost. Že se mi nedaří najít úlevu. O. Protože tady hraje roli, že jsem někoho ztratil. Návštěva mrtvých je, že ke mně chodí maminka, tatínek, babička, dědeček, někdo, kdo umřel. A já to přešel. Návštěva mrtvých. A nespokojenost, kterou cítím, je, že se snažím zamíst pod koberec tu ztrátu. Pardon. Jenže bohužel tím, že zametám tu ztrátu pod koberec, tak mě to nutí být nesnesitelným pro okolí. Já tam cítím maminku hodně. A úplně teď cítím, jako kdyby mi někdo na hlavu nasadil tady ten věneček, jako má ta Víla Amálka. Možná, že byste si mohli teď představit, že vám na hlavu někdo posadí věneček, protože ten věneček bude, že vás zjemní. Takže ve vašem případě je to skutečně o návštěvě mrtvých. Kteří vám pomohou v tom odevzdat část toho trápení, že vlastně se musí vrátit v myšlenkách, v situacích, spíš v těch situacích, v náhodných setkáních.
synchronicitách, ve snech, pocitech. Musí se vrátit, protože pokud by se nevrátili, tak byste uvízli v tomhle nepříjemném šlemu, kdy vás okolí vidí, vnímá jako nesnesitelný. I když je to o tom, že máte trn v patě, kamínek v botě. A ten kamínek a trn v botě je ta ztráta, kterou jste nespracovali. Je tady oznámení. Možná, že z šuplíku na vás vypadne třeba úmrtní oznámení, že umřel někdo, možná i třeba kamarád. A přivede vás to ke kontemplaci a přivede vás to k tomu, abyste se s něčím rozloučili definitivně, za něčím udělali tečku. Je tady loučení se starým životem. Čím jako víc vykládám karet, tím víc mi je dopláče. Je mi tady chodí jako ztráta životních přátel, jako kdyby ti zemřelí, kteří vás navštěvují, mohli být i z okruhu, jako vašich přátel. Třeba manželský pár, který jste potkávali a zahynul při autonehodě, nebo že se třeba utopili, nebo a hodně tady vnímám teď vílu. Ne tuhle vílu a málku, ale tadyhle máme vílu v kartě. Možná, že ta víla je potřebná energie pro vás. Ono mě nenáhodou ten ubru stáhnul, ať ho vezmu na siderický kompasy. Asi potřebujete vklouznout do pohádek na chvíli. Na místo alkoholu, na místo rozšafných zábav, protože tady mi přijde, že v té zábavě s lidma je jako žálo, zapíjení žalu, ale z toho mi je právě hodně smutno, jo, že mohla by to být ještě nějaká smuteční jako záležitost. Pardon. Hodně mě tady tahnou punčochy toho muže, který mě vedou třeba k náhlým úmrtím, jo. Třeba trombóza mi tam chodí. Máme tady také muže, který odchází skrze nemoc a nebo odešel skrze nemoc a někoho, kdo se nám dvoří. A ten muž tady ještě je, ale on jako mi přijde, že to je proces. Jakože můj muž odchází a zároveň už cítím lásku někoho jiného. A já mu dokonce opětuju a cítím tady výčitku. Že tady jsou takový mikropříběhy kolem smrti. No, to jsem se tady teda pěkně zasek v tomhle výkladu. Jsou tady setkání s přáteli, jsou tady oslavy. Všechno to vypadá pěkně, ale je to všechno vzhůru nohama. Není zač, poděkuj, pokloň se, změň svůj postoj, než přijde neštěstí. Nezapomeň, neštěstí nechodí po horách, ale po lidech. Než se naděješ, dobré časy jsou pryč. Uskutečně svůj potenciál, lepší podmínky přijít nemusí. Vyčisti něco ze své rodiny tím, že si budeš delší dobu odříkat. Já myslím, že to tam sedí. No a my se uvidíme někdy.
Jindy, pane. Třeba za lepších podmínek. Držím vám palce. Pa, pa.